même temps, on fait cela. Non. J'ai honte. To by musel zaparkovat na tu nahoru. Oš, dobré. Toto byl ale dobré jakože přílet. Dobrý tým, pregengy dovolili snajperky na PvP. To jo, vole. Co jsi čekal, co jsi čekal, že si pustím taký freestyle? No čekal jsem nějaký freestyle los. Debil. A ty nič? Karlo, tak neprídeš do... Iron Man. To je kokot. Nehodil. On prostě plešil. Jako já nevím, vůbec odpůjď jako. Tamhle z toho sela ze zhora. Vole, volba elektroauto na... No to mě na piču. No o tom jsem taky přemýšlela. Oni jezdí docela dobré ty auta. No ale... No, já vím, no. Prostě, vole, elektrozbrd, chápeš? Drž pičo, ty debile, vole, dal jsem 10 000 do banku, ty kriple. A nezavodím do piče. Dovnitř. 108 a nejspíš jak nezřeší kouč 4. Možná další. Ten tvar, přesunem se dovnitř a půjdem to pryč. 183 jsme tady u těch vrátců dovnitř. 102, ten tvar, vezmeme down u 3 a přesuneme se k tomu vstupu všichni. Ti směju. Takže sami smeješ. Prečo sa mi smejú, že nemám rád, keď sa mi smejú? Tak jenom. Ale ja tých ľudí, čo sa mi smejú, bodám? Hm. Tak to... Hola. A, ty si tu? Hermano, poď. Maja hovorila, že chce trojku. Jaj. Aha, dobre. Tak to som možno nevidel. Vôbec to ty, ja mám proste telefon. Nie, ja ho nemám vôbec sebou. Dobre, chalani. To sa peniaze žiadne nebudú konať, dobre? Preč? Dobre, dobre, berem ho, berem ho, berem ho. Mrtko spíčená, ber ho. Dobre, počúvaj, ideme. Dobre, idem. Je stejko nostavé. No. Au. Jeden suspect down. Ten berlý. To je FX výbuch, pohodě. Současně zvolá ten suspect na jihu, jeho východ na trekat. Nej to může udělat ten koši. Negativní ještě jeden tam je. On tak je. Jako, já ti nevím, no, či to bylo jako dobrý nápad. Tam všechno dáš. Tam jako nebylo, vole. Ještě nic. Ne, já tu dezinfekci nechci, tam bude pálit! Jau, kurva, prostě to pálí do Nemáte náhodou alergii na dezinfekci nebo tak něco? Co robí, zramujem ho. Berem ho, berem, jeho berem, jeho berem. To ne. Nejeď, nejeď rychle, nejeď rychle. To on točí. Jde koho hledajú. Oni robia los srčos. Los srčos. No, los srčos. Počúvaj ma, víš co, keď už si tady, tak poďme sa pobaviť tu na. Pome. A dělaj, ja teraz som ti to povedal, si? Tak pome. A dělaj, koko, dnes ser má do piče. Nebo koko to... Tak to se sčúrák, ne?
Tak to si úplně kokot. Nehaj tě tu. Nehaj head. Já, počkaj. Ne, pozor. Vypadni kokot, skurvený. Co? Co robíš? Ježíš. To je kus kokota, fakt. 53 bíl. Zde. Zelená. 70 To bude. Strongman. Tak tam nechce být. Strongman. Jeden, zelený pack down. Kdo tam skočil? Tam někde, tam někdo skočil, viděli jste to? Co to byla? Co to byla? Ježíš, pardon! Jsi banda kreténů, ty vole, do piči, vole, to je hrozný, vole. Čet, pardon, pardon, pardon. Dobré, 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 dobré. Tak až bude čas. Co? To chytlo epilepti. Se jako po rukách a šlapal mi na dlaně. Mám pro vás medvídky, jo. Jako takovou tu motivaci, abyste skočil, jo. No, vy jste šikovný. Ještě, že mám dlaně za celé. Mám ťovi slzatý. Dobré, jedem. Jakoby svezli bychom vás. Ale v pohodě, rád bych pro toho. Smějte krásně. Jak jsi to slyšel? Je v pohodě. Umřel jsi? Tak ti to nevím. Jaký malý plank, vole. Hlavně se uklidněte. Tu se připravujeme na pódium. Můžu pít. Počuvaj ale. Můžu pít, nehovor. Ty to. No, to jsem já. Když půjdeš po ulici, tak tě zákně, brácho. Jaj, brácho. Čo je, brácho? No pojď, zkus to na mě. Je BDS, mara para siempre. Nikdy jsem v ruce, brácho, neměl glizy. Přesto jsem za to seděl, ztratil jsem vizy. Měli pocit, že patřím k nějaký skupině, protože jsem latino, patřím k minoritě. Lo siento amigo, takhle to tu chodí. Benga řeší píčoviny, jak se jim to hodí. Tak jsem mi po boku, jsem po uliční matador. Ra, ra, vyvala Salvador. Měli byste skandovat, protože právě spolu stojíme v The Streets. Ty to je malý kluk, ale umí nejvíc. Jau, nahráli jsme zvaný bomby. Sundejte si bundy, vy kundy. Woo! Jeza. Mega dobré. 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 Vásekr. Hodou nepobrala tvoja hlava chora, nie je problém, pochovám ťa na dne mora. Počúvaj, tak ty normálne, kdyby som si vedel, vole, na židli, tak úplne bych to tam vibovala. Koko. Blázen. Koko. Tak to nebude na anebalo. Tak to je bomba. Tak to rozjel nakonec. Kámo, já ti říkám, že Dino na tope je magor. Celosvětový. Track co track, jsem dál a jsem víš, že si track co track. Vím, že si nič tím pádem nikdy nezvítězí, že to mám píči. Páč nesoutěžím, ne, nejsem ten soutěživej typ. Píčo, až začnu soutěžit, vy pro mě nebudete soupeři. Všichni jste pustí, co soupeři a pochopte, že muzika pro vás není. Až s tím skočíš, budu spokojený a budu pár mix. Pustím si bass pak na jeden mix, zahrám celý týden pak jsem high jako hitman. Na sedm make-up sleduju ty mental, z každej druhý vypadá kentaur, držím si tempo jak rudiment. Jedu je drum and bass, tak to má baby, jedete hej, dáš půl jiný efekt. Vidím teď před zrcadlem, co to je, ty ses posral, ne? Nikdy nebudu spokojený s tím, co vydávám, chci letět dál do výšen, chci vydat lepší, větší, tvrdší, až potom mě budou zajímat víte, do té doby, ne, prosím tě, nech být, nepiš mej, nevolej, musel bych tě zahrát, čím hoši zjel, pičo, neudychám tě. Asi už to hajzlo, fuck je to nervy, nebudu se s nikým srát, začne lidi nervy, každý kdo mě na sedech chcípne jak kery, věř mi, nejsem pohledka řešený, ne, neselím lineu, spíš jedu v hypeu, ostatní jsou v hajzlu, je má ochotí tvořit muziku, jako Marder, jedu jak Tyler, mám přesnu, tak snipe. Come on.